Vážení přátelé, stojíme na prahu adventu a čekáme na rozsvícení našeho vánočního stromu. Adventní čas je časem, kdy vlastně čekáme na ty nejkrásnější svátky v roce, čekáme na Vánoce. Dovolte mi, abych vám popřál hodně zdraví, dovolte mi, abych vám popřál to, co si teď přejeme všichni, aby se nám veškeré nemoci, infekce a pandemie vyhnuly a my se ve zdraví dočkali Vánoc. Takže krásné Vánoce.